takový kouzelnický amatér se po dohrané partii vistu lstivě zmocní balíčku karet a prohodí k vám. Viděl jste už někdy, co všechno se dá s kartama provádět za kouzla? Tenhle ten trik stojí za to. Vyberte si jednu kartu. Děkuju, já žádnou nepotřebuju. Jenom si jednu vyberte, jakou chcete, aby to nikdo neviděl. A já pak řeknu, kterou jste si vybral. Komu to řeknete? No vám, co pak to nechápete? Já prostě poznám, která to byla. No tak, vyberte si kartu. Kterou chci? Ano. Jakou chci barvu? Ale ovšem. Jak chci vysokou? Samozřejmě, jenom už dělejte. Moment, jen co se rozmyslím. Tak já si teda vyberu zelené eso. Myškovi zraky, musíte si ji přece vytáhnout. Aha, vytáhnout, teďka už rozumím. Dejte mi ty karty. Tak, hotovo. Vybral jste si jednu? Ale ovšem, tady tu červenou trojku, poznal jste to? Sakra práce, to mi přece nesmíte takhle říkat. Všechno zkazíte. Podívejte, zkusme to ještě jednou, vyberte si jednu kartu. No dobrá, tak třeba tady tu. Vraťte ji zpátky mezi ostatní. Děkuji. Mích, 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 lup. Triumfálně. Je to tahle ta? Já už nevím, nějak se mi ztratila při tom míchání. Ztratila? Sakra mejdlo! Přece se na tu kartu musíte podívat, abyste věděl, která to je. A tak, vy chcete, abych se té kartě podíval na líc? Samozřejmě. No tak, vyberte si kartu. Dobrá. Už ji mám. Můžete hádat. Míchy, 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 lup. Poslechněte. Sakra, dal jste tu kartu zpátky do hry? Ne. Proč? Nechal jsem si. Ježkova noho, dávejte pozor. Vyberte si kartu. Jenom jednu. Podívejte se na ní. Pamatujte si ji. Pak ji vraťte zpátky. Chápete to? Ovšem, dokonale. Jenom mi není jasné, jak to dokážete. Vy musíte umět čarovat. Mích, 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 lup. Tak, prosím. Je tohle ta vaše karta? Co říkáte? Toto je vrcholný okamžik. Ne. Není to moje karta. Je to sice od vás pustá lež, ale nebesa vám ji prominou. Že to není ta karta? Počkejte. Moment. Ještě jednou. A dávejte si teď pozor, co děláte. Vždyť mi to zatím krucinál vždycky vycházelo. Mám to vyzkoušené na tátovi, na matce, na každém, kdo k nám přijde. Vyberte si kartu. Míchy, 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 lup, prásk. Tohle je ta vaše karta. Ne. Je mi líto, to není moje karta. Ale co, abyste to zkusil ještě jednou? Prosím vás, třeba je to tím rozčilením. Promiňte, jestli jsem byl trochu nechápavý. Co, abyste si šel na půl hodinky sednout dozadu na verandu? Soustředíte se tam o samotě a pak to zkusíme znovu, ne? Že už spěcháte domů, to mě ale mrzí. To musí být báječný trik s tou kartou. Dobrou noc.